V prosinci se ve Valašském Meziříči uskutečnila beseda s jedním z prezidentských kandidátů Mirkem Topolánkem. Jak náročné bylo vstoupit do kampaně mnohem později než ostatní kandidáti? Výhoda by to bývala byla, kdybych na to byl připravený a měl 4 měsíce tiché práce, ale tak to nebylo. To znamená, je to určitě nevýhoda, musel jsem budovat tým, začít zhánět peníze, připravovat vizuály, outdoory, indoory, rozhovory, všechno termínově napnuté, do toho normálně dělat kampaň. Jak důležité je setkávání s lidmi? Debata s lidmi i s takovým množstvím, jak to bylo tady dnes, mi dává strašnou sílu a energii v tom pokračovat, protože vidím, že to není zbytečné, že vzali tu moji kandidaturu vlastně vážně, berou mě jako kandidáta, který by mohl vyhrát a to je pro politika, je to droga svým způsobem, je to něco, co ho nabíjí, něco, co mu dává jakoby ten vůbec tu schopnost tom dát dělat, protože je to poměrně složité to té kampani přežít. Na besedě mě zaujala otevřenost, s kterou mluvil o různých problémech toho, co prožívá kandidát na prezidenta. Otevřenost toho, jak popisuje svou minulost a svůj přístup k volbám. Tahle beseda byla s lidmi, kteří v zásadě mají podobné názory jako já. Možná se chtěli utvrdit v tom, že patří mezi jejich favority, nebo se mě chtěli zeptat na některé další věci. Mirek Topolánek je známý svým aktivním vztahem ke sportu. Má na něj teď čas? Nedám si vzít nedělní večerní hokej, to v tom programu se musí najít, ale jinak ty první 3 týdny nebo už 4. týden jsou strašně hektické. Možná bych si v březnu nebo v únoru zajel znovu ve stopách valašské zimy, možná to trochu záleží taky na tom, jak to dopadne. Jak to ve skutečnosti dopadne, rozhodnou voliči v přímé volbě prezidenta. První kolo se uskuteční 12. a 13. ledna 2018.